vítězství. Musím to zvládnout. Užít si to. Potom věčná sláva. Čaká nás 5. séria Octagon výzvy. Když zápasím, tak rozhodně žiju na plný pecky. Mají stejný cíl a to stát se novým šampionem Octagon MMA. Nemůžu vám slíbit nic než krev, pot a slzy. Dýchaj, tvrdo! Kdo jsme? Češi! Nikdy se neznáme! Hej! Vám garantujem, že keď dostanete knockout, tak nejdem ani do klietky. Poďme! Nejdou mi ty skoky, je to strašný, ale to zvládnu. Ja už nemám na toto sily, ale to sme robili 35 minút. Bych se to na slovenském týmu trošku vzal. Keď zaznie prvý gong, tak to bude sloboda. Brutálny boj to bude. Tohle je primární cíl, vyhrát tady tu výzvu. Nemůžu připustit to, aby mě porazil. Bez snov zápasník nemůže být. Všichni vědí, o co se hraje. Počuješ ma? Daj do toho, teraz. Čo viac môže divák pľať? Každý rok tady zažíváme nějaké ty překvapení a tento bez pochyby nebude výjimkou. Najväčšou zmenou oproti všetkým predchádzajúcim sériám je z Brusu nový Octagon Gym. Nádherné štúdio, nádherná voňavá aréna, ktorá čaká na svojich gladiátorov. Vidíme, že jsme udělali správný krok. Že jsou šokováni tím, co tady našli. A fotky si pozrite, ja som to ešte nevidel. Fešáci, dobre nás vybavili. Už niekoľko rokov sme snívali o tom mať vlastný gym, vlastnú arénu, to miesto, kde sa môžu rodiť nové hviezdy, písať sa nové príbehy bojovníkov MMA. Ale tí Češi sú nejaký nasratí, každý jeden. Vždycky chceme udělat ještě tu extra míli navíc, jak se říká ve Spojených státech, a věřím, že tenhle ten gym mi právě nabízí. Aby som povedal, že aj spokojný. Na mieru. Na parádu. Ahojte, moje meno je Roman Pavlus, mám 20 rokov a trénujem Spartacus Fight Gyme. A tady je Roman Pavlus, velká naděje trnavského SFG. Prezývku zatiaľ nemám žiadnu a možno do budúcna by som aj nejakú prijal. Roman Pavlus! Som tu preto, lebo tento projekt mi môže dať veľa skúseností do mojej kariéry a hlavne odštartovať tú profi kariéru. Pavlus znovu trefil a znovu. Ako som začal študovať na strednej škole, tak som si povedal, že bude zo mňa MMA zápasník. Ste spojené ruce má a je to. Oho! Ja vždy hovorím, že ja som mal to bojovanie tak už v sebe. Už keď do tej klietky idem, tak už trošku asi takéto zvieratko zo mňa je, no. Tak, tohle je možná konec. Som taký namotivovaný a proste ideme sa rúbať, byť. Tvrdým knockoutom vyhráva mladý Pavlus hneď v prvom kole. Mi to prizvukovali, že toto budem mať ťažké, ale proste ideme sem bojovať a určite to chcem vyhrať celé a nechať tu všetko. To je len dobre pre mňa, že si budú mysleť, že asi, že som nejaký, neviem čo, že odkiaľ ma vyhrábali, ale to tak vôbec nebude. Myslím si, že to zvládnem. Wow. Tady jsme poprvé doma, tady jsme poprvé pánové, tady se poprvé může od první do poslední minuty dít to, co my chceme.
Krásný místo pro trénál. Paráda. Čaute, jmenuji se Vlado Lengal, mám 31 roků a jsem ze Znojma. Moje fighterská přezdívka je Vlado. Jsem tu, protože se chci prodat a chci ukázat, co ve mně je. Dobrá leva! Začal jsem s boxem, mám asi 140 zápasů. Přešel jsem na kickbox a na K1 a přechod do MMA mě láká. Krvát mě se baví, takže je to něco pro mě. Můj cíl je jasný vždycky, zápasit, vyhrávat. Je to život, já to tak beru prostě, mám toho hodně za sebou a žiju tak, potřebuju to k životu. To pro mě je prostě všechno. Vůbec jsem si nesledoval soupeře, teď jsem se dozvěděl jejich jména a bude to extrémně zajímavý. Pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na v podstatě jubilejním 5. začátku Octagon výzvy. Myslím, že už všichni víme, co Octagon výzva znamená pro československou scénu MMA. Vy jste naši noví hrdinové, vy jste noví hrdinové lidí, kteří v tuhletu chvíli začínají sledovat ten jubilejní 5. ročník Octagon výzvy. Slováci vlastně většinu těch, nebo všechny vyhráli, ale věřím, že se to zlomí. 5. séria je výnimočná v tom, že sa nachádzame v tomto nádhernom Octagon gyme. Najväčší gym v Československu, pripravený pre vás, aby ste ho pokropili svojim potom, možno aj krvou. A vy budete prví, ktorí ho pokrstia svojimi zápasmi. Vidno, že tá úroveň toho Octagonu už je každým rokom vyššia a vyššia. Mnozí z vás už za sebou mají spoustu zápasů, jsou možná na své nejvyšší úrovni, jsou profesionálové a někteří teprve přicházejí. Je to zajímavý mix 8 bojovníků a jako vždy nevíme, kdo z vás se stane králem 5. série a to je na tomto zajímavé. Každý z vás má svoji šanci, každý jste v něčem specifický, v něčem možná lepší než těch 7 zbývajících. Věřím tomu, že jsme všichni 4 schopní Slováky porazit. Ale určitě bych je nepodceňoval, není to nikdy dobrý. Keď sme pri tých novinkách, tak český tým má aj novú trénerskú dvojicu. Takže privítajte trénerov českého týmu Viktor Pešta a Michal Hořejší. Tak český tým, myslím si, že má jako dobrou šanci, aby konečně tu smolnou šňůru prolomil. Myslím, že máme hodně dobrou sestavu. No, máme lepší zápasníky zkušený. Jsou to všechno válečníci, prošli x bitev. Samozřejmě na slovenské straně se vítězná sestava nemění, zatím neporažená dvojice trenérů, legendární Ilja Škondrič a společně s ním vítěz zápasu století, který tady dnes není, ale zanedlouho se k nám připojí, Attila Vek. Tak ja za Attilom sme neporaziteľná, aj neporazená. Vlastne trenérska dvojica, dúfam, že to ostane aj teraz tak. Další důležitou inovací prošly pravidla Octagon výzvy. V 5. sérii nebude záležet pouze na vašem výkonu. To, co je pro vás důležité vědět, je, že semifinále pořád musí zůstat československé. Nicméně, ať už vyhrajete nebo prohrajete, neznamená to, že máte semifinále jisté. V semifinále budú rozhodovať nielen tréneri, ale aj diváci. Tréneri vyberú jedného Čecha a jedného Slováka, ktorí postúpia do semifinále. Diváci vyberú druhú dvojicu. Určitě je to dobrý. Já jsem sledoval různé reality show a někteří lidi mě bavili, určitě bych jim dal svůj hlas. V semifinále musí byť opäť československé, to znamená, diváci budú vyberať jedného člena českého týmu a jedného člena zo slovenského týmu. Je to vůbec poprvé v historii, kdy budete moci aktivně vstoupit do Octagon výzvy a svým rozhodnutím změnit nejen osud této výzvy, ale pravděpodobně také osudy všech bojovníků a změnit jim definitivně jejich život. Nerozhoduje to, či ste vyhrali alebo prehrali. Tak či onak vás môžu diváci posunúť ďalej.
Jako vždy je váha pro čtvrtfinálové a semifinálové zápasy domluvená, tedy catchweight. Tentokrát je to váha do 72 kg. Aj v tomto ročníku na vás čakajú tímové výzvy. Tréneri tímu, ktorí zvíťazí v tímovej výzve, budú mať možnosť vybrať jednotlivé zápasové dvojice. Sám som veľmi zvedavý, aký bude stret týchto dvoch svetov. Na jednej strane českí bojovníci, ktorí už dosiahli vrchol vo svojej disciplíne. A na druhej strane Slováci, ktorí odrástli už len na čistom MMA. Pánové, v tuhletu chvíli začíná 5. série Oktagon výzvy. Ještě předtím, než vás necháme vašim trenérům a společně se pak později večer sejdeme ve vašem zbrusunovém domě, který se stane vaším novým domem minimálně na následující týdny, tak vám chceme říct, že i pro tento rok zůstává v platnosti, že ten z vás, a bude to pouze jeden, kdo se stane šampionem Oktagon výzvy, získává samozřejmě kontrakt na 10 000 € z naší organizací. Hodně štěstí vám všem a těšíme se na to, kdo z vás bude 5. šampionem. Čaute, som Matúš Šutka, mám 24 rokov a som z Nitry. Matúš Šutka? Moja prezývka fajterská je Šauty. Tady dobrá zadní od Šutky. Som tu preto, lebo sledujem toto od prvej výzvy a je to môj sen. Chcem proste nejaký boj. Vy vlastne neviete, s kým idete. Má to vyberú tréneri a musíte sa podľa toho zaradiť, čiže žiadna taktika, je to proste taký boj. Čo na sebe? No ja si myslím, že troška takú, poviem to, chrapunčinu, lebo mám nejaké skúsenosti aj mimo oktagónu. Som nejakým fanúšikom futbalovým, mám nejaké skúsenosti mimo štadiónov a troška také adrenalinové šialenstvo by som povedal. Zaznie prvý gong, tak to bude sloboda. Vlčáci, dojesol som vám monterky do roboty. Takže Romanko, musíš si to vážiť. Môžeš chodiť po Trnave, tak veľký frajer. Tu na Zajkovi, nebezpečnému. Ďakujem, dúfam, že budeš taký rýchlučky. Ďakujem. Že idem urobiť hlavne show do tej klietky. Tuto aj žiadne treštolky nemám moc rád, ale do klietky si to nechám. No a Igorko, dúfam, že ti to nebude malé, lebo ty si taký svalnatučky. Ďakujem krásne. Takže tak, chalani. Veľa trénujem, obetoval som tomu fakt dosť, či už času, práca. Stále sme v tom tréningovom kolotočí a verím, že raz príde to zaslúžené ovocie. Máme za chvíľu ten sparing, nech troška vidíme, jak ste na tom. Takže pekne sa vyobliekajte, suspenzor si nezabudnite a ideme na to. No čo, Trnaváci, majú niečo extra? Švačka, neviem, či tam niečo je pribalené. Či to je až dodatočne potom? To sa dobalí, no. Brutálna, čo? V tom sa bude potiť krv. Takže zápasové tričko by bolo. Výťazné. Pekne aj s menom. Dúfam, že... Tak teraz som si skúsil, keby som mal 4 synov, nie je to lacná záležitosť. Veru, bolo tam veľa vecí, veľa darčekov. Som sa cítil jak na Vianoce. Je môj druhý otec. Dobre, chlapi, tak obležte sa do tréningového a za 10 minút v klietke sa vidíme, jo? Ahojte, som Tomáš Zajac. Pochádzam z Bánovec nad Bebravou a mám 24 rokov. A on je veľmi skúsený medzi amatérmi, má okolo 60 zápasov. Moja fajterská prezývka je Zajcev. By mohla platiť. Som tu preto, aby som sa ukázal vo výzve a v tom najlepšom svetle ako zápasník. Bojovník. Hlavne chcem ukázať kvalitné zápasy pre ľudí, aby to ľudí bavilo. A ukázali sme krásu aj s ostatnými zápasníkmi, krásu MMA, lebo nie je to len pouličná bitka, jak si každý myslí. No, keď vstúpujem do klietky, tak sa mení tak trošku takého blázna, takého veselého blázna, ktorého to naplňa, ten boj. Viem, že budem šampión výzvy. Viem, že možno to znie trošku namyslené, ale proste som sebavedomý a idem si za tým. Tak jo, mám tady pro vás něco na sebe, aby vám to slušelo. Chci vidět, že to máte hezky nažehlený, srovnaný do komínku.
Jak jsme dostali ty uniformy, tak mi to přišlo jako takový, jak v nějaký armádě. Ty Matouši, ty tvoje kaloty vypadají, že potřebuji hodně vyměnit, takže to máš speciálně. No já doufám, že to pěknýho. Díky. Já jsem hlavně rád, že tam je mikina s teplákama, protože to asi hodně využiju tím, že ještě budu muset dělat nějakou tu váhu, takže to už je využiju nejvíc. Díky, kouči. Ale ráda se stalo. Viděl jsem, že to je potřeba. Doufám, že všechno nakupovali jsme v Pařížský včera celý večer, tak... Trenérská dvojice super, to už si říct, že mají hodně co nám jako postojářům dát. To už si říct, že nám mají předat to, co nemáme, nebo kde máme ty rezervy, takže to doplnějí oni. Převlečem se a jdem na to, jo? Let's go. Ahoj, jsem Pavel Hvězda, je mi 29 let a pocházím z Roznice, což je vesnice u Hradce Králové. Moje zápasnická přezdívka je Pavel Hvězda, protože jsem vypadá jak medvídek, možná tak vypadám do dneška, takže se chytila přezdívka Půl. Do Octagon výzvy jdu proto, protože chci napravit svoji reputaci z Octagon Underground. Chci ukázat světu, že jsem dobrý zápasník a že nejsem jenom postojář, ale že zvládám komplexní MMA. Chci o sobě říct světu. Slovenský soupeři jsou hratelný, takže se nebojím ničeho a nikoho. Máme lepší, silnější tým, ale může se stát cokoliv, rozhodně bych Slováky nepodceňoval. Moje sny už nemířejí do UFC, ale chci ukázat prostě ještě světu, že jsem tady. 100% já ze sebou budu spokojený, jenom když dosáhnu toho, co chci, a teď jsem si určil, že chci vyhrát. Chalani, takže ľahký sparing, kľudne sa nebojte veľa pohybu, lebo v tých zápasoch ja od vás budem chcieť veľa pohybu. Proti tým stand-up fighterom tam musí byť veľký pohyb, musí tam byť zmena, hej, čiže počkám si na ten, robím tam útoky, takže nič nechcem staticky, aby si vás niekto okopával a tak ďalej. Musíte mať v hlave, že ste lepší a ste tí lovci. Ideme loviť, dobre? Mám také šteniatka oproti tým českým zápasníkom, čo sa týka nejakej tej vyzápasenosti. Musím si ich poriadne naštudovať, aj čo sa týka ich zápasov. Že úplne sa unavím tým pohybom, nejdem na 100%. 100% chcem od vás v klietke v deň zápasu proti superom, hej, českým. Tak od tejto show očakávam, že vlastne ukážem kvality, ktoré dúfam mám v sebe, a verím, že sa takto nejako aj zviditeľním na tej MMA scéne, či už slovenskej alebo aj svetovej. Ahojte, volám sa Igor Lukačovič, mám 26 rokov a pochádzam z Trenčína. Do Octagon výzvy som sa prihlásil preto, lebo milujem tento šport, bavím sa tým a chcel by som svetu ukázať, čo vo mne je. Vlastne od 14 rokov boxujem. MMA je moja životná cesta, strach tam určite není, rešpekt je tam možno v tom, že už ten šport berem zase o level vážnejšie. Sledoval som to od začiatku a vždy som si hovoril, že raz by som sa chcel do toho dostať, a zrazu sme tu. Boli to, vždycky to boli. Ale milujeme tento šport, tak bavíme sa toho bolesťou. Nemám obavy, sú tu takisto ľudia z mesa a kosti, takže nejdeme tam proti Terminátorom. Nejsem prispatý, hýbem sa. Tak. To je ono. Oni si vás budú okopávať, áno, stále nejaké low kicky, stále nejaká akcia. V tom zápase bude veľa pohybu. Tak, to je ono. Nebudú chcieť ísť na zem, bude tam veľa pohybu. Musíš si to navodiť, dobre? Stále musíš byť v pohybe. Chalani sa mi ľúbili, že nejsú nejakí deraví ani v tom postoji, takže myslím si, že zás bude nejaké úspešné ťaženie. Tak, tvrdšie. Aj tlač na ňo, kľudne. Tak, výborne. Výborne, paráda. A Zajac je talent jako prase, to ti řekl sám Ilja. Takhle to jsme to viděli vlastně, už teraz. No. Že... Vynikající postojář, takže když bude Zajac třeba, který je o hlavu větší než krčmář nebo Lengal, tak v postoji, a speciálně v MMA postoji, stačí v pohodě. Malé rukavice. A když to vezmou na zem, tak to je blázen na tom jiu-jitsu ze zady utáhne. Tvrdšie, nevyčkávam, bijem sa. To je ono.
Ale ruky stále pri brade, máte nebezpečných postojárov, dobre? Tam každá ruka dole môže byť knockout pre vás. A vám garantujem, že keď dostanete knockout, tak nejdem ani do klietky. Poďme! Nech si vás vyťahne niekto iný. Výborne. Kto by mohol byť najväčší favorit? Pána ukážu tie prvé štvrťfinálové zápasy práve. Tam sa ukáže, kto jak nošel nastavený, kto jak má natrenované, kto jak niečo vie. Výborne! Perfektne, toto chcem. A hneď si mal útočiť, vieš? Nečakajú vás ľahké zápasy, to je ono! A už keď ho máš trafeného, pokračuj! To je ono! Poď, ideš ešte. Dávaj. Tak. Poďme, nabijem tú kondíciu aj tu na. Pekná robota, dobre, čas. Vidím tam nejaké tie kľúče na tú možnosť, ako poraziť tých superov. A každý tam ukázal, že niečo vie v postoji, niečo vie na zemi, takže za mňa som spokojný. Teraz som videl nejaké veci, pohovorím s nimi a vlastne podľa toho uvidíme, že ktorý bude ten prvý, ktorý pôjde do boja. Věřím v to, že Slováky porazíme tentokrát a že prolomíme tu smůlu, co už několik dílů tady nás Čechy provází. Kde máte Michala? Převlíká se. Trvá mu to, je to ženská. To byl asi za trest, ne? Nějaký pozdní příchod. Moje jméno je Michal Krčmář a pocházím z Prahy. Má přezdívka je Majsan. Jsem tady proto, protože to je pro mě vstup do nového světa. Nikdy jsem nebyl žádný rváč, byl jsem spíš prostě takový klasický fotbalista a ten thajský box mi tu sebedůvěru postavil. Ty zkušenosti, co mám v postoji, já to tam z žádných těch kluků nemá. Chci ukázat, že nahoře budu dominovat. MMA to bude pro mě premiéra. Jeden z důvodů je určitě, že MMA v poslední době nabírá na obrátkách, co se týče popularity. Nemůžu říct, co se tam bude dít, jestli ze mě bude šílený zvíře, který prostě smete soupeře, anebo jestli budu v klubíčku někde v rohu. Ale v klubíčku určitě nebudu. Tak jeden mal rychle, ale čekáme na tebe všichni. Michale, jak by ses potrestal? 10 Angličáků bych si dal. Přišel na trénink opozdělenc a hnedka sám, že bude dělat Angličáky, což je věc, která je podle mě úplná ten nejhorší cvik, co existuje. To bych nikdy někomu neřekl, ať dělá. Ale on to chtěl dělat sám, tak jsem mu řekl OK, tak se potrestal. A tak nějak v duchu tady toho vojenského drillu jsem tam udělal řeč. Hned na úvod bych si vyjasnil jednu věc. Nejsem tu od toho, aby vás hodil za ručičku, ale vy tu jste naopak od toho, abyste poslouchali to, co já řeknu. Nemůžu vám slíbit nic než krev, pot a slzy, ale bude to stát za to. Ale snad to pochopili, že to byla sranda a pak nějak jsme se tomu zasmáli a jelo se dál. Já bych to jenom doplnil, že já jsem tu hlavně od toho, aby jsem ráno vždycky zbudil Viktora, aby mohl přijít na trénink a zajistil, že si vyčistí zuby, když na vás bude mluvit. Jako nejvíc ví, co chce ze všech těch lidí, víš, Underground hned věděl, že chce, tady hned věděl, že chce. Zraněný po 3 měsících tréninku a zápasení a stejně do toho doznal. Takže prostě bere to, čo život ponúka, to mne sa ľúbi, že ideš tomu šťastiu naproti. Věřím, že letos poprvé máme bojovníky, kteří se o to prali do posledních vteřin a všichni jdou za stejným cílem. To tady ještě nebylo. Pěkně. A do něj se toč, jinak mu dáš záda. Celkově je to prostě, že ta česká strana za mě, až na možná toho Pavla, který nebyl v ničem tak výrazný, byť byl taky kickboxer, tak to jsou prostě fakt
jakože kohout a krčmář se nemusí mluvit pravdu. Teda s papíru byl ten český tým o mnoho silnější. Zdánlivě, ale fakt si myslím, že jenom zdánlivě. No, pojď už skoro venku. Půl minuty zbývá. Musíš stát, ale za půl minuty musíš stát. Já myslím, že zdali jsou živší ty Češi. No, ještě hodíš. Pěkně, pěkně. A vy jste zase ten Langdál je zkušený a starý jako dominantní postojář. Dostal jsem patu. Když jsem měl soupeře vlastně na zemi, tak jsem dostal patu do obličeje. A tak. Ale pokud vím, tak vám Viktor sliboval krev, pot a slzy na začátku, takže... Já se nestěžuju, já jenom jsem říkal, že na tréninku je to zbytečný. Aspoň jsem hezčí tady trošku. Ahoj, jmenuji se Matouš Kohout a jsem z Prahy. Tady je Matouš Kohout, bude to pro něj 5. zápas v kariéře v MMA. Moje přezdívka zápasová je Mighty Rooster. Octagon výzva je pro mě příležitost se zase ukázat a další úspěch, který ho dosáhnu. Ve své premiéře v Octagonu Matouš Mighty Rooster Kohout! Ten úspěch chci jakoby pro sebe, ale samozřejmě i pro trenéry a úplně nejvíc to chci dokázat pro svou dceru, která se narodila před měsícem. Tenhle kluk miloval tajský box, ale potřeboval nějakou změnu a tak přešel do MMA. Myslím si, že do roka z něj bude čistý MMA zápasník. Mám ty nejvyšší cíle, světová organizace, živit se tím a dělat prostě to, co mě baví. Tvrdé koleno, čistě trefené. Myslím, že každý, kdo byl v té výzvě z Čechů předtím, tak měl tu motivaci to zlomit a já doufám, že to zlomím. To mi vlastně ani nedošlo, že bych byl vlastně první Čech, takže to je možná ještě o kus větší motivace. Matouš Mighty Rooster Kohout! Člověk strach určitě vždycky má a pro mě je to takový strach z porážky, ale samozřejmě i porážka je největší učitel, takže je to takový strach, že se toho člověk bojí, ale dá se s ním jako žít. Jsem nastavený tak, že pro tu výhru udělám cokoliv. Bylo to pro mě takový trošku tlak na ty zemi. Byl jsem tam takový zarputilej, tak jsem tam Matoušovi nechtíc uštědřil zranění, malej kat pod okem. Nechtěl jsem v tom křečili, ještě v tom nejsem zaběhl jak ty, takže jsem tam měl takový stres, jak šel do ty vítězky. Jo, ale to je jasný, já to chápu, takže to v pohodě, ale jenom jsem říkal, ať se dáte bacha, protože jsou to zbytečný zranění tady z tréninku, že takovýhle. Jo, to kopání je dobrý, ale v zápase, takhle v tréninku je to zbytečný. Ale ani jsem to nechtěl, byl to takový sebezáchový, abys mě tam nevlítl s nějakým granátem. Ještě jednou, dík moc, sorry. Jasný. Je to prostě nepříjemnost, která by se na tréninku neměla stávat, takže jsem klukům prostě řekl, ať se na to dávají bacha, že se nechceme přece zranit a až vypadalo to hůř, naštěstí to zaledovalo a oplasklo to, takže jedeme dál. V tom úvodním proslovu, ačkoliv jsem si teda dělal srandu, což doufám pochopili, jsem vlastně jednu věc ale myslel svým způsobem vážně, a to je, že vás nebudem vodit za ručičku, že je spousta trenérů, který vás chtějí mít jako panáčky ve videohře, aby vám říkali, jo, dělej tohle, teď tady povol, teď dej 2 údery a takhle. To já toho nejsem zastánce ani v běžném tréninku, na tož pak, když se tady vidíme takhle krátce. Na to nás ani nezná. No jasně, takže... Ale proto třeba byly, sorry, že do toho skáču, i tyhle sparingy, abyste si vůbec jako zvykli na hlas, jo, nebo aby jsme se vůbec tak jako chytli na jednu vlnu. Přijmu tu zodpovědnost za ten svůj výkon, což ale předpokládám, že to by měla být asi samozřejmost. Jděte na barák, odpočiňte si a zítra do toho zase šlápnem. Myslím si, že tuhle výzvu český tým určitě prolomí Slováky. Od domu ještě nevím, co čekat. Viděl jsem velkou vilu a určitě to bude naložený, bude to brutální. Nemyslíš, že jich tento rok trochu moc rozmaznáváme? Yes.
Yes. Nový gym, nové auta, parádne, v topu a k tomu barák jak sviňa. Myslím, že taký barák, z kterého si padnu na zadok, já za 5 let, jako suverénně nejšílenější start. Veľkú chladničku nech máme, najmä jedlo nech máme a dobrú posteľ. Ale tak, rosteme, ať rostou taky kluci. Na druhou stranu musím říct, že tady máme zatím suverénně největší sbírku jak talentů, tak zkušených bojovníků, mistrů světa dokonce, šílenců, kteří už kdeco vyhráli, a taky šílenců, kteří kdeco chtějí vyhrát. Tak doufám, že také budú aj výkony, že nám sa odmenia tým, že budú fantastické zápasy a že to bude naozaj tá najlepšia výzva do všetkých. A cítím, že by to tak mělo být, že to bude takový hodně překvapení, hodně dramatický a hodně zábavný. Súhlas. To je to, co chceme. Presne tak. Yes. Tak, na 5. sériu. Přesně tak. Pusťme vy dovnitř. Plná vila. Wow. Brána se otevřela a jsme v ráji prostě. Slováci, ktoré auto bude naše, čo? Biela je naša. Biela, že? A biela, čiernu si berú. To je naše bílý. Češi majú čiernu, nechte, bílý si nechte. Veru na loženke je toto. Veru paranidom. Chalani z Oktagonu sa pleskli. Jak antický bohovia. To je jaký palác? Už je naložené. Mramor všade. Vypadá fakt jak antický palác, takže to je fakt nádherný. Jako je to nádherný, jo. Není to úplně můj styl, že bych si ho třeba koupil jako svůj barák, ale je to krásný, jo. Jako povedlo se to. Kokosový cukr, ne? No, Cingy, super. To nás vůbec nebude lákat ty pivka. Není ve smlouvě, že se nemám pít alkohol. No nevím, je to možný. Poradička, spokojnosť, všetko tu je, aj pivko, čo ja ocením. Pro nás tlustý, ale vidíš, pozri, Matúš hned s nami drží, vidíš, on Čechov nechali samých, išiel hned Slovákom, to sa mi páči toto. A víš co, tady jsou dárky a oni jdou úplně někam pryč? Máme koronu, nedá se nikam jezdit, takže je to taková menší dovolená. Matúš, ty ľúbiš masla? Já úplně, no. Ale já si těším na tohle zápas. No a však, to je na teba. Tuniačik. Super. Co jsem sledoval předchozí výzvy, tak si myslím, že tohle je 100% nejlepší vila. Vypadáš na základ, veď? Wow, herná. Teším sa na ten pokerový stôl. Chalani hovorili, že poker hrať vedia, tak uvidíme, že či sa aj predvedú. Tak já si myslím, že tohle to překonalo všechny výzvy. Hlavne som spokojný s tou saunou, výrivkou, s tým bazénom, takže sa nebudem nudiť a budem si to tam aj užívať trošku a nie len ležať na posteli a tak. Tady prostě výjdeš z ložnice, jdeš do zádu a děláš váhu. Krása. Tak chlapci, tak na zdraví a... Na zdraví. Na toho víťaza se dá. Vyhraj nejlepší, vyhraj nejlepší. Opa. Bez zdraví. Já za mě určitě vařit nebudu maximálně po zápase, ale jsem tady proto, abych předvedl si super fight a je to moje řemeslo v podstatě, takže to k tomu nepatří. Máme balkón, tak je to v pohodě. Akorát doufám, že se nám nebude moc stejskat po ženách. Super. Jo, pohodě. Ale my jsme manželé, my jsme zvyklí zdobovat, no, tak to je v pohodě. Jako my jsme, vole, zocelený, že jo. A jsi dole nejšel nikdo? Takže to je asi dole volné. taky manželská. Já tu dolu si někdo musí zobrat. No, já vám to klidně uvolním s Pavlem, budem dole. Takom tom som asi ešte nebol, možno na dovolenke, keď tak, ale fakt je obrovský, že jedno poschodie, druhé a normálne sa tu až stratíš niekedy. Ale je pěkný, že tady máme aspoň nějaký na holky za něch pár týdnů. To bude tím, co tady bude sledovat. Takže většinu času na chodbe. Většinu času na chodbe. Místo televize. Potom tribunu se. No toto je lepší hotel. Toto je lepšie ako bordel hotel. Ti už tie obrazy sa im pozdávali na tých stenách na chodbe. Keď sa nahneváme, tak môžeš ísť tam. Ale to je tvoje miesto. Dobre. Dobre, Románko, prosím ťa, radšej otvor bálko, nech sa tu troška vyvetra, lebo je tu teplo. Dobre, Matúško. Keby volačo, tak sa dáme na gauč. Tak. Keď sa nebudú ľúbiť, na čo už? Na čo už? Keď aj na chodbu. Jasné, super. Místo manželky mám tebe. No tak to je... Takže já myslím, že to je fajn. A já tebe místo svojí manželky, takže... Super.
Snad nebudeš na mě řvát tak jako ona. To ale budeš uklízet, kamaráde. My jsme s Vláďou Lengálem chytře ukořistili jediný pokoj ve spodním patře, takže tam máme krásný vzoušek. Kluci nahoře jsou pod střechou, mají tam teplo, takže já jsem nadmíru spokojený. Máš pořádný pyžamo? Kámo, já mám pyžamo a bohužel jsem ho zapomněl dívku. Takže dneska budu spát na osto. Tak já si dám na sedačku nebo určitě. Spokojnosť veľká. Aj s elektronikou, čo nám darovali. Ty kokos. Chlapci, veľká paráda. Tak to je kvalitka. Máme aspoň hodinky, čo nám bude merať tep po Iliových a Atilových tréningoch. Čož bude veľmi vysoký. Takže... To určite asi. Aby to aj neskratoval tam potom. Ešte lepšie ako hoto. Lebo tam toľko darčekov nedostaneme. Cháni, doniesli sme nám darček, taký od nás, lebo že vraj to budete potrebovať viac ako my. Niekto to vymyslel, že vraj, tak vám ho tuto odostávám. Odvážime sa, kdo bude mít víc kilo. Dobre. Tak potom po večeri sa môžeme odvážiť, cháni. Odvážime sa, kdo bude mít víc, jsem na to zvědavej. 7,74. To je slušný. Jaj. 76,7. 76,5. To je dobrý, ne? Nechcete jesť, cháni. Môžete si plnú. To budou bomby v ty 7 dvojce. A kuchyňa ani hovorím, to je brutál. Tie doplnky všetky, to jedlo, no raj. Tesne pred spaním máme Tribulus, aby telo lepšie zregenerovalo, lepší spánok a aby bolo veľa testosterónu na výzvu aj na tréningy. Potom ráno, keď nás budete budiť, tak opatrne, iba od pasa hore. Těším se na výzvu, jsem zvědavý, co bude zítra následovat. Balet je nežnosť a sila v jednom. Balet je prekonávanie svojich možností. Balet je vyjadrenie emócií prostredníctvom tanca. Balet je spojenie krásy, sily a koordinácie. Balet je umenie a elegancia. Balet je bez pochyby vše, co děvčata zmínili a právě proto má mnoho společného s bojovým uměním. Ale už dávno sme nevideli MMA zápasníkov tak vzdialených v svojej zóne komfortu. Ako im to pôjde? To bude ostuda. To bude ostuda. A že nie tancovať. Predpokladala som, že chalani možno nejaký ten rozsah pohybový určite mať budú, lebo tak sami kopu, boxujú, čiže ten predpoklad pohybový, nejaký vzorec tam určite je. Pánové, balet to je nikdy nekončící dřina v honbě za dokonalostí, která ale, jak všichni víme dobře, neexistuje. Nicméně je to také ladnost pohybu. A my dva s Palem jsme zvědaví, kolik té ladnosti v sobě máte právě vy. Čaká nás prvá tímová výzva. Táto je extrémne dôležitá, pretože teraz, viac než kedykoľvek predtým, záleží na tom, kto bude skladať prvé zápasové dvojice. To, co vás nyní čeká, je souboj samozřejmě dvou týmů, českého a slovenského. Každý z týmů dostane 20 minut na to, aby se naučil minutovou sestavu. Následně ji předvedete a právě děvčata, které vás to předtím učili, budou hodnotit, jak se vám to povedlo, jak technický, tak umělecký dojem. No a nás tady čeká takové minutové baletní KO. Držíme palce v tejto netradičnej výzve. Trošičku som sa skôr obávala možno niektorých pozícií. A vieš, ako ti dajú tam zostal? Ja som hlavne asi ako dub v lese, keď stojí. Prvá pozícia, zatiahni brúško, vytiahni rovný chrbátik. Pripravím
A ideme pomaličky vpred. A vráť. Do strany a vráť. Byť stále pri tých tyčách? No. Áno? Dobre, však to sa aspoň možno o to opierať, lebo inak... Ok, dobre. Arabeska vytiahni. A natiahnem. Dlhá hore. A otočka. A úder. Už nad niečím dumám, vieš, že vymýšľam už program nejaký. Že niečo nech viem, že aký tam je nejaký základný pohyb. Odrazíš sa tak, a natiahneš ruku cez tyč. A položíš dole. Takto ako keby tie päty, že sú stále k sebe. A keď vyskočíš, tak päty sú stále tak. Takhle, jasne. Áno, super. A vrátim. Tak. Jo. Ty skoky, sakra. Nejdou mi ty skoky, je to strašný, ale to zvládnu. Vyťahneš hore. Super. Vyťahnem. Dozadu. Není to vůbec jednoduchý. Radši bych boxoval. Ide to? Radši boxuješ na konci, to je v pohode. Nejaký úvod, nejaká poklona by sme mohli na tom balete a robí sa to väčšinou tak, že jednu, že ide nejako tak. To by sme dali a druhú, počkaj, to som dal ľavú, pravú, OK. A teraz pravú, ľavú. Ukloníme sa, to bude ako už začne tá choreografia. Robil niekedy, že? Áno. Hopa, tak to začneme, dobre pri tej tyči. Pozrieme sa na seba a ideme. Lil se z nich pot, nikdo nedělal žádný kraviny a každý se soustředil na to, aby byl sám pokud možno co nejlepší a nepokazil to celku. Hop. A natiahni. Otvori. Vytiahnem hore. Pomaličky vráť a zavriem. Vystreta. Vrátim. Pomalinky poď špičky. Vráť. Špičky a skočím. Pam, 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 pam. Pokrčená arabeska, ťahaj a nožku vytiahnem vpred, položím, natiahnem. Hore. Natiahni dlhá vzad a poď. 4, 3, 2, 1. Vráť späť. Otočka. A pač. Co, pohoda. Keď nás naučia, tak a každý bude improvizovať, jeden bude robiť niečo iné, druhý niečo iné, tak nám to nedajú. Preto som chcel, že aby sme dačo, že mali rovnako. Ale na to máme tých 20 minút, aby sme si to pri tej tyči skúšali, vieš? Teraz majú dievčatá váš osud v rukách. Oni rozhodnú 2 bodovaniami, jedno technické, jedno umelecké, o tom, koľko bodov ste dostali. Súčet týchto bodov bude vaše celkové tímové skóre. Takže děvčata, nejprve technický výkon. Tři, 4, 4, což jestli se nepletu, je dohromady 14 bodů za technické provedení. Nás by ale samozrejme zaujímal ten umelecký dojem, tak dievčatá, aké je vaše umelecké hodnotenie? Neviem to, Dorici, no neviem vykrútiť tak nohy do toho. Teda spolu český tým má 34 bodov. No a my jsme teď samozřejmě zvědaví na to, jak se v Labutím jezeře vykoupe slovenský tým. V českom týme ma príjemne prekvapil Michal Krčmář, ktorého ladné pohyby ladili aj s dievčatami. Akorát těch trojek, ale dobrý to bol, dobrý. Ale mne ten dá jenom ľudský dojem za 5 šitů. Super. Vrátim. Hore. Otočka. Začal zapakol škatulku, taká mikro, malinká vzdialenosť, hej, medzi prstami. To ti dodá umelecký dojem. Ale dáme to. Do boku. Cez. S tými holkama sme si sedli, že to je obrovnice, že je príjemné, ja mám také na dojem, že to si dá. No snažil som sa proste. Viac som už nevedel do toho dať. Tak. A smer je jedno, kto, či jem takto, alebo... Tak, super. No a tyči, áno. Zavri. No, dobre. Tak, čiže idem otočka. Tak, toto. A koniec. OK, dobre. Myslím si, že to bude horší. Já mám odchozený diskotéky, my jsme starší, takže určitě můžeme něco prodat z toho, co jsme už zatancovali. Noha odporúčam tam vzadu, v tomto momente, keď ťaháš dopredu.
jsem úplně nejhorší, jsem zatuhlej, takže nechápu, jak je to možné, že to takhle šlo. Vyťahni dlhá. Vráti a zavri. Vyťahujem vystretá noha, dlhá ruka, vrátim a pomaličky poď. Špičky a vráť. Špičky a preskok. Pam, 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 pam. Pokrč ťahaj a krásna noha vpred. Vyťahni. Hore, vrátim dozadu, čo najviac natiahnem. Malička. Hop. A vyťahni späť a otoč. Já jsem z toho vyděšený, ale nakonec se to nějak povedlo a myslím si, že bychom měli Slováky porazit. I když oni jsou tady doma, uvidíme, jak rozhodnou domácí podmínky, ale myslím si, že by to mohlo dopadnout. V každém případě některé výrazné osobnosti za mě ve slovenském týmu, možná nejtalentovanější, ale naopak některé kopyta. Jsem moc zvědav, Palino, jak to dopadne. Dievčatá, aké je vaše technické hodnotenie? No, 17 bodov technické prevedenie. A aké bolo umelecké? Velké překvapení přišlo, když ta umělecká známka na slovenské straně byla výrazně nižší. Na schvál sa vám budú dávať také úlohy, aby otestovali vašu psychiku. Ako správny státkár sa musíš starať o svoj státok. Musíš to poriadne zavlažiť. Jedeš bomby. Nebolo nikdy, že dve rovnaké trénery česky. Nevím, že prečo. Jako když se člověk budí ze sna, když umírá. To masakr. Máme za sebou prvú tímovú výzvu. Čo myslíte, chalani, ktorému týmu sa darilo lepšie? Já si myslím, že Češi vyhráli. Nevím, jak Slováci, ale my jsme nabodovali dost. Jsi presvedčený? Já si taky myslím, že jsme vyhráli. Romane, ty si říkal, že bys dokonce chodil na balet, že si to zašlo bavit? No, akože dalo sa to celkom, nehovorím, že to bolo že úplne že super, ale akože tie pohyby boli celkom také, že zaujímavé, ale no, uvidíme. Češi si moc veria, tak som zvedavý na to aj ja. Nevím, jestli to děvčata udělali tak, že to české hře je okouzlilo během těch 20 minut nácviku o něco víc než slovenský jazyk, na který jsou zvyklí. V každém případě rozdíl jediného bodu rozhodl o tom, že Viktor Pešta a Michal Hořejší vybírají první čtvrtfinále. Vítězství v první týmové výzvě a navíc to, že nebudou muset případně uklízet na baráku, ale především to, že jejich trenéři budou moci vybrat složení prvního čtvrtfinálového zápasu, získává český tým. Yes! Prostě jsme víc talentovaný na ten balet, no. Češi baleťáci, no. Máme harapesy, jo. Proste prehrali sme o bod. No a to akože neovplyvní, že ja neviem, že či sme, ja som bol možno, alebo ostatní chalani, že nesympatický pre nejakú tú babu a dala nám menej bodov, alebo neviem prečo. Minimálně to ukázalo, že máme lepší baletky, to, jestli máme lepší fightery, to uvidíme, ale jsem přesvědčený, že jo. Za sebe bych navrhoval, aby Michal šel první zápas, protože si myslím, že tady je z toho našeho týmu nejjednostrannější, že prostě zbytek z vás má větší zkušenosti v MMA, a takže pro něj je důležité, abychom mu ten matchup vybrali my. Tak by som vás ale tým, že vlastne to bol balet, tak ja len dúfam jednu vec, že oni keď boli lepší v balete a vy ste s tým možno troška pohrdali, preto ste sa neuvolnili, takže ste lepší zápasníci. A teďkon teda toho soupeře. No, nechám to na vás výběr, přesně. Dobrý. Tomáš Zajac je docela velký, má delší rozsah a na té zemi není úplně marnej.
Paulus, tak ten má amatérský skoro docela dobrý, ten má asi 11-1, takže ten si myslím, že bude schopný přenést jako ten souboj na zem. Na schvál sa vám budú dávať také úlohy, aby otestovali vašu psychiku a jak moc chcete, jak sa viete moc predať a tak ďalej. Je to vlastne test toho, jak sa viete predať, jak sa viete uvoľniť. Takže musíte to tak brať, že není to nejaké, že potupenie alebo čo, ale je to súťaž a určite by mi vyhovalo, kebyže si ja vyberám a nie oni. Já jakož jsem ani ty soupeře moc takový nestudoval předtím, takže spíš jsem čekal, koho prostě mi buď vyberete, nebo koho mi předělají Slováci, takže já jsem s tím úplně v pohodě. Jako. Nemáme akože teraz tú možnosť vybrať aj s Iliom, ale to nič nemení, proste keď jednoho z nás vyberú, tak Ilia nám pripraví taktiku, naladí nás na ten zápas a to je jedno, že či vyhrali tú výzvu, ten zápas vyhráme my. Tak aspoň budeme mať väčšiu chuť v tej klietke vyhrať. Tak jo, Slováci čekají na náš verdikt, takže jdeme jim to říct a pak jsme zatrénovat. Tak super. Michal, Viktor, koho ste vybrali za český tým do prvého zápasu? Za český tým nastoupí Michal Krčmář. Pro mě jako prvního, tak určitě to velká odpovědnost, protože nechci být ten první, kdo prohraje. Jeho soupeřem bude Igor Lukačevič. Mňa by to tak nenapadlo, takto spojiť, takú dvojku pre mňa výhodnú, takže fakt vďačím tým českým trénerom a si ich pozvem na večeru za tento výber. Verím, že v tej klietke mi spravíme krajší tanec. To MMA-ko, kres pekné, krvavé. Prvé štvrťfinále 5. série Octagon výzvy. Páni, váš stare-down. Tak chtěl bych ho ukončit pokud nejlépe KO. Keďže Michal ešte nemal ani MMA zápas, myslím, že mi celkom sadne takýto typ supera. Myslím si, že kluci považovali Igora za nejslabší článek vlastně z té slovenské strany. Rád som podceňovaný v zápase a to mi dodáva aj taký ten oheň. Vysnívaná predstava, ja mi naskočí na zadnú a bum a padne. To je úplne bomba. Vieme ten postoj, nepodceňujeme ho, má silné nohy, vršok tela má troška taký slabší, nehovorím úderovo, ale fyzicky. Ale MMA a aby mu tam nepristala aj nejaká zadna. Když on tam dá display takedown, tak načasujeme tam do kolena do protipohybu, jo? Jo. Super. Myslím, že jde vidět, jak je Michal obrovsky talentovaný, jaký má oko, no? Že Ilia může 1000krát říct, že není důležitý, že má 200 zápasů, ale je to důležitý. A je to důležitý v inteligenci toho bojovníka. Super. Trefíš, odskočíš, pokud víš, že je třeba navolenej, tak do něj vlítneš, jo? Taktika bude dobrý pohyb na nohách a kontrovat ho. V pozdějších kolech ho možná zkusím rozkopávat. Když ho trefíš, dostaneš, ale on ještě na statku ti tam nějak šáhne a hodí, jo? Takže koleno a zase hodí. Igor musí být úspěšný hned v prvním takedownu. Jakmile ho Michal jednou trefí roundkickem, tak něco podobného ještě ten kluk neměl šanci zažít. Šance na výhru Michala proti Igorovi vidím 60-40 až 70-30 pro Michala. Než ten jeden, tak už se pak člověku nechce tam schybat proto. Ale důležitý je, aby nebyl línej, jo? Pokud skopnout, to musí být jako jak bič, ne takový to jako, že ne, jako na pohodu. No, takhle, moje predikce je, že ho Michal ve druhém kole smotá jako Bob Marley jointa. My vôbec nemáme v hlave to, že niekto má 200 zápasov, alebo 300, alebo neviem koľko.
Teraz mu ideme ukázať veľmi nepríjemné záležitosti, čo sa týka MMA, hej. Attila sa k nám pripojí až zajtra, tak ja vás troška pripravím na to. Attilu, je tu Gábor, maďarsky rozprávajúci, takže... Igora sme teraz preverili na tréningu. Ilia mu dal záhul aj s Gáborom, tak ho pripravujeme. Nečakaj, si v pohybe. Poď. Neostávaj tam na koleno, Tlač do ňoho! Stále! To je ono! S Igorom som bol v podstate väčšinu dnešného tréningu v dvojici, takže mal som možnosť cítiť jeho silu, cítiť tu jeho takú divokosť. Nezatváraj oči! Dobre, poď! Stop! Takýto tréning vyslovene zameraný na neho, to by proste unavilo aj Carlosa, čo má proste asi jednu z najlepších kondičiek tuto v Československu. Poďme, chceš vyhrať, poď! Poďme ešte, máš, hej! Nie! Poď, nezáš, hej! Poďme! Poď! Makaj! Dávaj! Vydrž, poď! Yes! Poď ešte! Bro! Igor pôjde na zem asi kvôli tomu, že Michal bude mať dosť tvrdé kopy a asi bude aj rýchlejší. Poď, Dáško, teraz, srdce, poď! Poď ešte, hej! Pas! Dýchaj, trudo! Poď! Yes! Aj keď boli tam nejaké také, že zaváhania, že už trošku akože unavený a odvracal zrak, ale tak to sú také reakcie, ktoré neovplyvníš. A strhni ho na zem! Hop! Poď! Poď na zem! Hej! To je ono! Poď! Uderi! Dávaj, kladiva! To je ono! Len dávaj! Predsa len, vravím, už jak sa blíži zápas, aj sme už zvyknutí, takže nehrotíme tie tréningy, jak sa blíži zápas, Teraz, keď sa vyhádžem, tak potom na zápase budem unavený. Vravím, ešte aj tú váhu treba robiť trošku. Není to veľa, ale predsa len každé jedno kilečko cíti to telo, aj tá kondička, tak každopádne cítim sa dobre. Ako správny státkár sa musí starať o svoj státok. Jak môj oco o svoj státok. Sice že vraj ho to ukludňuje, ale mňa zatiaľ nie. Musíš to poriadne zavlažiť, aby tá tráva nevyschla. Lebo očividne už ho dlho nepolievali, už vyskyňa, tak sa musíme starať my. Slyšel jsem jenom konec toho komentáře, ale jedeš bomby. Okrem kohouta tu máme aj túto kačičku, ktorá je síce trošku smutná, ale aspoň rybičkám robí spoločnosť a nie sú tu samé, takže majú aspoň takto rozstýlčo. Takéto zvieratá, čo sú akože domáce, sú totálne závislé od ľudí, kedy ich dostanú žrať, kedy idú von a tak ďalej. Čiže troška súcitíme s tými rybami, že každý druhý deň sa majú krmiť. Proste 2 dní čakajú na to, kým proste nejaký človek hodí do jazierka žrádlo, takže ja som sa toho rád chopil a robí mi to troška radosť a ma to tak aj ventiluje na tomto dome. Matúš je zlý státkár, už mu nejde kačica. Musí byť jak ja, právny státkár. Máme pred sebou posledných 24 hodín pred zápasom. Skôr, než začneme vážiť našich bojovníkov, dovolte mi privítať trénera slovenského tímu Attilu Vega. Ak som sa vstúpil do toho gymu, ten prvý dojem bol, že obrovské, padla mi sánka, že aký gym tu máme na Slovensku a naozaj mal som z toho brutálne pocity, že je to krásne originál v Amerike. Jako první půjde na váhu zástupce slovenského týmu Igor Lukačovič. Zmrzí ma to, že som tu nebol tie prvé dni, ale vlastne bol som v zahraničí a ohľadom tejto situácie, čo máme teraz, je dosť ťažké sa dostať domov. Vypsaná váha je 72 kg přesně a Igor má 71,3. V poslednom zápasu mal
pekný knockout, takže zase mal výhru, takže po sebe mal len šnúry tie výhry. Tuto ide skúsenými bojovníkmi, ale my ho nastavíme proste, že čo má robiť v tom zápase. Jeho vyzývatelem je za český tým Michal Krčmář. Ja by som neviem, čo by som vymyslel na neho, že mám ho pripraviť na niekoho chalana, kto má už v klietke skúsenosti, lebo hovorím, to je úplne iný šport. Michalová váha je rovných 72 kg. Podle mě můžeme dobře těžit z toho, že má otočený guard, což je vždycky nepříjemný a obzvlášť pak, pokud chcete jet takedowny. Váhu máme úspěšně za sebou, chlapi, poprosím vás, váš predzápasový stare-down. Podle pohybu vesnických koček tady v Bratislavě jsme usoudili, že Igor by mohl mít nejhorší wrestling a zem ze všech Slováků. Ešte tej sérii, čo sme mali, to už je 5. séria, nebolo nikdy, že dve rovnaké trénery česky. Neviem, že prečo. Asi víc už by mě potěšila jenom odměna ve formě nějakého jídla, když bych měl po zápase teda. Když mi není blbě z hovězího, tak budu skákat z mostu. To mě měli vzít ty vole před vážením. Já jsem si nevzal trenky a mám klíky, kalhoty, tak doufám, že tam nebudu mít nějaký... Pojď! Ten si tam lehl, jak pán, tam padl, to bych se zbláznil. Pojď. Neomdlel. Bylo to něco takového, jako když se člověk probudí ze sna, když umírá. Takový ten první krok do toho neznáma, jak člověk padá prostě tím volným pádem jakoby dolů. To masakr. Nejvíc mě překvapil teda Vlado Lengál. Hoši zdar. Jo, to nedám. Tak jsem radši zavřel oči a skočil jsem. Do poslední chvíle jsem vlastně nevěděl, že mi to chtějí udělat. Děkuju. Jdu do prvního zápasu MMA a nevím, co od toho očekávat. Je to moje premiéra. Samozřejmě jdu tam s respektem. Michal má za sebou několik bezmála ročních pobytů v Číně, na Novém Zélandu. Řekl bych, že moje psychika úplně stoupla nahoru, jako třeba jedu do Číny, aniž bych měl vízum, jedu přes Hongkong, tam nemám vízum, jsem v Číně, nemám pás, takovýhle věci. Čekám na zápas v Číně bez trenéra, bez nikoho, jedu na zápas, nevím, kdo je proti mně a takovýhle věci, takže to člověka vlastně psychicky hrozně zocelí. Dokáže se domluvit, dokáže být sám v cizím prostředí a dokáže především pokaždé, když vstoupí do ringu, předvést takticky a technicky vynikající zápas. Zápas mi vlastně dává takový životní náboj, proč vlastně já trénuju. Když zápasím, tak rozhodně žiju na plný pecky. Já jsem takový prostě feťák na sport. Je to jediný Čech, který kdy zápasil s největší hvězdou thajského boxu všech dob, Boakavem Porpramukem, a dokázal s ním nejenom že držet krok, ale velmi často jej také ohrozit. Za celou vlastně svoji kariéru boxerskou i za vlastně od narození jsem nikdy nedostal KO. Michal rozhodně nebude po tom, co si tenhle bombónek slovenský tým rozbalí tím, co očekávali. Jako jo, já neberu na to ohled na lidi, na nikoho prostě neberu, já tam jdu za sebe. Pojď se na to podívat, je hrozně rozevlátý. Na zdravíčku. Musíme vědět, co mám nasadit. Když nebudu vědět, hodím tam triangle a
Pracujem vlastne v pohotovostnej motorizovanej jednotke v Trenčine. Chodíme na zásahy, či už to bitky, domáce násilie, alebo keď je niekto ozbrojený zbraňou, nožom. Stala sa mi aj situácia, že sme boli pribúdaní na miesto, vlastne, kde boli postrelení 3 ľudia. Nevedeli sme, kde je ani pachateľ. Videli sme len na zemi tie postrelené zranené tela, ten chaos okolo. Určite takéto situácie zocelia človeka. Verím, že zachovám chladnú hlavu aj v mojom prvom profi zápase. Igor je velmi zajímavý bojovník. Myslím si, že to je dobrý postojář na MMA. Tento prvý zápas v Octagon MMA mi vlastne skôr tak pripomína tie moje sny. Nedávno překvapil a šokoval domácí scénu na Slovensku, když porazil Medovarského nádherným KO. Ja som to sledoval úplne s nadšením, že raz by som chcel byť v takejto partii chalanov. Vtedy, keď som v tom Anglicku bol, keď som chcel ísť do gymu, cestoval som 3 hodiny vlakom napríklad. Ja som si išiel zabehať nejakých 6 kilometrov, tam som našiel stoh slamy, prehodil som cez deň plachtu a do toho som boxoval, proste takéto podmienky tam boli. Ale tak aj to tvorí časť toho, kto som dnes vlastne. Veci sú pobalené, raňajky zjedené a ideme na to. Máme deň zápasu a Attila nám dal na tento deň úlohu vymyslel vlastne bojový pokrik tímový. A spravili sme to tak, že Attila povedal, že každý z nás nech vymyslí jeden a on už vybere ten najlepší. A musím povedať, že zatiaľ 4 nemáme. No však všetci budeme určite v kruhu aj s trénermi, proste ruky na seba. Raz, dva, tri! Gameplay, stále spojenie, otravovať ho, nenechám mu priestor, aby boxoval, aby robil svoju robotu. Takže do klinču, na takedown, veľmi robíš útok na ten pás, chytíš cez pás, tam už rozmýšľaš, dám ho dole a dole, ukončíš. Viac o tom ani nechcem rozprávať a ja si myslím, že keď budeš nás očúvať s Ilíkom, tak to bude všetko OK. Treba to tam spojiť, občas tam kľudne mu daj ten hák tvrdý a zase do spoju, dobre? Všetko, za čo ho vieš chytiť, chmatni a trhaj. Na istotu, zaistím, strhnem. Zlikvidujem, dobre? Raz, dva, tri, lučáci! Pohyb, dlouhou vzdálenost, nenech se přijít k sobě, jakmile přijde blíž, kontr, tvrdý kontr, koleno a zase od něj, jo? Za mě ten zápas už je vyhraný v přípravě dávno, takže víš, co máš dělat a teď to jenom běž ukázat. Je to náš první zápas jakožto týmu. Kdo jsme? Češi! Nikdy se nevzdáme! Pátá série Octagon výzvy a první velmi důležitý čtvrtfinálový zápas. Jako první přichází vůbec poprvé v historii nového Octagon gymu do nové klece za Slovensko Igor Lukačovič. Igorová výhra naštartuje náš tým do budúcnosti. Igor v Octagone nechá úplne že všetko, lebo je to fakt, že srdciar. Tú prvú krv tam prelejeme my. A je to dobrý pocit určite, že to tam pokrstíme. Jeho soupeřem bude za Česko Michal Krčmář. Pokud ho Igor sebere na zem, tak prostě Michal bude muset ukázat, jaký je bojovník, ukázat, co v něm je. Uvidíme, co Michalovi zůstalo v hlavě a jak to bude schopný využít. Když se mi podaří vyhrát, budu prvním vítězem Octagon gymu a to už mi nikdo nevezme. Připravený. Fight! To je ono. A už pojď. Výborná. A už pojď. Ale tam si v sklude. Pomož si nohou, pomož si. Tak. Tak. Dostal háčky. A tam rozmýšľam. Hlavou si pomôž, dýchaj si, tak a pracuj. Pracuj si pomaly. Tak, to je ono. Stredím sa, vidím Výborne. Má otvorené nohy. Kolena před nej, kolena mezi vás. A pracujem, stále robím, tak. No a vždycky tam pustím úder nejaký, široko nohy, šiš, tak. Aj kladiva, tak. Prejde mu to, presne. Ešte. To je ono.
Nastabilizujem, to je ono. Tak, abijem. To. Tak, dýchám. To je ono, hluboko na druhou. Stále, to je ono s tím ramenom, stále. Nohy do kyčlí. A ide. To je ono. Raz, dva, stále, hlavou si pojď. To je ono. Aby, áno, tam nájdi to miesto. Aj kladívko. 3 minúty máš ešte, 3 minúty. Aj kladívko. 2 minúty za tebou. Poď. A teraz vyberú si druhú nohu. Teraz vyberú si druhú nohu. A dávaj mu aj grandem tak, vyťahni, pomôž tou druhou nohou. To je ono. Pomôž tou nohou vyťahni. Rameno do huby mu tlač, to je ono, stále. Pomôž tou A nohou. udri, spodok vrch. Aj potvári troška. Opri sa do ňou. To je ono. Zatlač do ňou. Dýchaj v pohode. Vyťahni tú nohu. Dýchaj v pohode. Vyťahni teraz. Neborko, vyťahni. To je ono. A troška ho tam poklincuj troška. Tak, stále robím, stále. To je ono, stále robím. Je to dobrý, není tam žádnej damage, ale musíme nahoru. Poď. Stále pracujem, poď. 2 minúty máš. Poď, ešte. Ale pracuj, Igorko, skúsim vybrať už tú nohu. To je ono, stále. A troška tam ground and pound pustí nejaký, poď. Pustí úder. Ground and pound. Poď, ground and pound. Pracuj, dávaj, telo. To, aj kladivo. Igor, poslúchaj. A sváža, klidne ho sváža sa. Aj kladivo. Teraz ho prejdi, keď má otvorené, prejdi. Poď. To je ono. Paráda. Nohy do kyčlí, zase klidne sa otočíš. Tak, to je Výborne. Ale non-stop. Jedna. Výborne, stále. To je ona, super. Má to otvorené. Dýchaj. Michale, poď klidne pomalu ke kleci. Áno. A poď. Poď, viac. Pozice! Minuta! Do gardu! To je ono! Postav sa hore! Poď. Nech ho postaviť! Nech ho postaviť! Vydrž. Opatrne, jo? Hák. Hýb sa! Ešte. Zatlač tam! A tam dýcham! 30 sekúnd! Pol minúty! Tam dýcham, pracujem s rukami. Pol minúty, jo? Klidne si už trošku odpočí. Natlač do tej klietky, to je ono. Tam dýcham, 20 sekúnd. Poď, to. Michale, klidne už odpočívej tady. Jenom ho zváž. Desítku tam máš. 10 vteřin. Stop. Poběží, trefit ho z toho kontru s úkrokem pryč. Jo, a spátru se pořád dovnitř. On byl posranej na ty kolena, on super, hele. Nádech, výdech, uvolnit, pohodička. Takže to byla dobrá práce. To nejhorší máš za sebou. On... Dobre to ide. Si silnejší, nerob s rozumom, dobre? Hovor mu, Ilia, hovor mu. Dobre. Ukludni sa, dobre? Musíš to vydržať, dobre môj? Musíš to vydržať. Rozmýšľaj, dobre? Neponáhľaj s tým takedown, no výborne urobíš takedown a dole už môžeš oddychnúť. Dvakrát ty první sekundy. Zase s tím výkrokem ti tam půjde. Jeden istý, Igor, takedown, nič iné. Připravený, druhý kolo, fight! Zase z pohybu a dost. To je ono! Hej! A druhou dole. To musím 100%. Better clinch. Dobre, Igor! Dobre, Igore! Zakroč! A tam oddychuj!
Zatlačuj hlavu. Vydýchám a pracujem, pomaličky. Jeden úder. Hlavu vyššie si daj, Igor. Hlavu hlave. Tak, nalep sa na ňo. Ešte. Tak, za ňo. To. Prejdi mu do boku, doprava. Teraz prejdi. Pojď, Točte. Pravej underhook potřebujeme pravej underhook. Hlava k hlavě. Potřebujeme pravej underhook. Už to robím. Nenechám s tou rukou. Hlava k hlavě. Tak hlavou mladšuj zase, jo. Vyber tu nohu. Pozor, aby ťa neobyšiel. Tak, pojď. Za hlavu a dole. A do stran. Aj za hlavu ho zober dole. Zakroč. To je ono. Ruky hore, haki. Hore. A hýbem sa. Igore. Poď. Na tú zadnú ruku. Poď. Na tú zadnú ruku. Poď. Už nemůže. Poď, Igor. Igor, máš na to, poď, priprav si veci. Pozor na zadnú ruku. Poď. Hýbem sa tam, na prednú nohu sa hýbem. Hýb sa, ďalej. A tam sa dýchá. To. Hore. Poď ešte. Postav sa. Dobre. Poď do nej. Hore, ruky, hore. Rozebínej ho. Jedna je málo. Pojď do něj. Už nemůže. Boj sa s tým, Igor. Nalep sa na ňo. Poďme. Áno. Tak. To je ono. Nenehaj si zavrieť tú gilotinu. Pracujem s rukami troška. Dýcham, ale jeden úder. Vyberem tú hlavu. Ja sa otlačuj hlavu. Tak, a dotlač hlavu. Do ňo. Tak. Minúta 30. Sekaj. Vyber tú nohu. Teraz vyťahni. Tak. Teraz, poď. Taký hlava, úder 1-2. Nemôže sa postaviť. Do ňo, širšie. Tlač sa do ňo. Široko. Kladiva. Igor, kladiva. Kladiva zhora. Tlač sa. Tlač sa do ňo. Macha na základ. Ome, Igor, nespí tam. Poď. To je ono, držím, nemôže sa postaviť. Poďme. Poďme, Igor. Minúta. Poď, Igor, prejdi to. Tak. A do druhej strany more. Tlač do ňo. Tak. Žebra tam má, trefol tam. Mám mladšieho. Preskoč. To je ono. A troška hýb tým ramenom. Tak, zatlač do ňa. To je ono. 50 sekúnd. Poď, teraz. To je ono. A teraz rozmýšľaj. A teraz, Igor. A teraz, všetko daj do toho. Teraz 39, poď, pracuj. Otlač ho rukou. Otlač. Nedaj ho posadiť. Otlač ho rukou. Tak. Rukou. 25. Poď, všetko daj do toho teraz. Poď, Igor. 20 sekúnd teraz. Poď, Igor, poď. Poď, všetko daj do toho. Poslouchej mě teďka. Hele, tohle potřebuji urvat. Další kombinace, zavírat to kolenem, on tam bude běhat hodně, jo? Ale já vím, jsi unavený, ale on je unavenější prostě, jo? Že ty ho trefíš a pak mu třeba dáš toho prostoru, jo? Tref ho a pak třeba zavře tím kolenem, že on tam půjde po tom takedownu, jo? Ale když byste spadli, tak maximum do toho, aby si vstál, teď už není čas šetřit fízu, jo? Další kombinace, aspoň dvojky, zavírat klidně nohou. Už ti nešetřit teďka. Aha. Posledné kolo, 2 si máš vyhraté. Počuješ ma? Daj do toho všetko, teraz. Teraz alebo nikdy. Dobre, posledné kolo. Budú to kúkať v telke, rozumieš ma, debil? Rozumieš ma? Rozumieš? No je ono, daj do toho všetko. Posledné kolo, máš vyhratý zápas. Klinčujem, dám ho dole, už si doma. Teraz
ukáž, máš vyhratý zápas, to teraz ukáž, dýchaj. Připravenej, Zebero, připravenej. tvoja Třetí hra. a poslední kolo, fight! Tvoja hra! A hýbem sa stále na tu prednú. Tvoja hra! To je ono. Dvojky a zavři to. Zavíjame kolanem. Hýbem sa, jednu 100%. Keď 100% necítiš, vtedy urob. Poď, už. Jo, to je ono. A tam držím a pracujem pomaličky. Prejdem to, Igor. Neponádám sa nikam. Prejdi to, Igore. Ešte. Odtlačuj tú hlavu. Vyhoj po tej hube. Tak, pracujem troška. To je ono. Prejdi mu tu nohu široko. To je ono. Pracujem. Výborne. Výborne, Igor. Máš na arpégo, máš na arpégo. A už máš vedenie. Máš to. Stáni ten loket celú. Máš to. Stáni loket. Rameno do huby. Máš to. Hlava k hlave. Rameno, hlava k hlave. Hlavu daj k hlave. Daj mi ďaleko. Stáni ten loket k tělu. Nevadí, pojď. Nevadí, tam si dýchám, nepustím. A pojď nahoru, dělej. Doňho tlač. Pojď sem k nám, tak. Igor, všetko do toho daj. Posledné kolo, nesmieš pustiť. Odkopej ho, pustíš teďka. Už než si. Igor! Odkopej ho, pojď na stěnu. Tak, to je ono. Poplativu nahoru. Hop. Široko, hop. Nalepený. To je ono. Kladiva. Poplativu. Michale, vstávej, musíš nahoru. Pojď. Pracuj. Nemôže. Zaber si ho za chrbát. Kolena. A od něj, prdel od něj. Za chrbát. Jo, to je ono. Koleno. Pojď. Koleno. Pojď, všetko do toho. Koleno. Všetko do toho. Full mon. Igor, máceš. Dělej, pojď nahoru. Full mon, stále. Pracujem pomaličky. Rameno. Igor, urob finish. Nemôžeš stratiť pozíciu. Musíš zariskovat. Tak. Musím ostávať. Pozitívu. 2 minuty máš, 2 minuty. Most na nohy, pojď. Zaťaž a pracujem rukami. Uti. Bomby. Dělej ještě. Pojď do něj. Musíš do něj. Urob si svoje. Urob svoje, ještě jedno. Posledné svoje. Do něj, bomby. Bomby do něj, pořád bomby. Igor, daj do toho všetko. 30 sekund. Daj do toho všetko. K němu. Do gardu. Zebero. Bomby. Michal, minuta. Minuta, levá bije. Pojď. Pojď. Pojď, kurva, otoč sa k němu. Otoč sa k němu. To je ono. Vyšlip se do něj. Sprav. 30. Igor, pojď. Opa. Pojď ono, zober mu páku. Závěr. Tak. Teraz. Díka. 20 sekund. Daj finish. Igor. Daj do toho všetko.
V tomto zápase vítězí 2-1 na body. Zápas s Igorem jsem si představil úplně jinak. Som tam nechal srdce proste. Som rád, že som to nevzdal. Dnes vás čaká toto. Moje pečenie prvýkrát v živote. Neviem, jak to ani úloha. Stačí! Pán to kúruje na hlavě, ale ozaj má nervy. Řekl bych, že to ve slovenském týmu trošku vře. Na čo si to tam hodil? Ale klud. To je veľká chrapunčina. Že to dělal nějaký Slovák, si myslím. Je to len trénink, tak dávaj, tu sa opustí. Ale v zápase sa nebudeš opúšťať. Vyskúšam tu a keď mi bude smutno, tak sa vrátim za k tebe. Hore, hop! Chalani, vy sa dvíhate jak z opekačky. Všichni naši vyhrajou a my už si pak s Viktorem jenom dáme vítězní pivo a budeme koukat na český finále.